Máme za sebou krásné léto. Navštívili jsme hvězdárnu ve Veselí nad Moravou a nebo ty ve Vysokých Tatrách. Vítejte ve Vysokých Tatrách, kde je observatoř na skalnatém plese. Nejvyšší observatoř na Slovensku, Lomnický štít. Za námi je i letošní hvězdné léto na Monínci a oslava 30 let areálu s Terezou Maškovou, Petrem Kolářem, Jardou Hypochondrem, Štěpánem Kujanem se skupiny Kex, Jakubem Smolíkem a dalšími umělci. Ty jsi má láska, ty jsi můj sen, tebe chci líbat snad celý den. Ty jsi má touha, tebe chci mít, nocí se loudat, životem jít. Tu noc hořely, padaly hvězdy, a ty jsi se bál, že nepřijde den. Že vedle tebe jsem. Víš, ty jsi z jiného světa, víš, stačí ti jeho hájeta, víš, stačí ti místo trajdáku. Víš, to je fakt zajímavý, víš, že tě to se mnou baví, víš, snad je to tím, že tě má. Když se ti jednou bude znát, že je osud zlej, já vím, to se může stát, tak přesto nezoufej. Až se ti jednou bude znát, že nemáš štěstí v lásce, že ten, koho miluješ, kdy přestává mít rád. Dej se má, ty moje první lásko, jediná. S poraněným křídlem daleko nedoletíš.
hvězdárny proběhlo letní kino s hromadným pozorováním noční oblohy a také Perzejdy s Michalem Šindelářem. Začne znovu zas, přicházím do dne. Tu noc hořely, padaly hvězdy. A ty jsi se bála, že nepřijde den. Já věděl, že je to navždy. A ty, že vedle tebe jsem. Co nás čeká po prázdninách? Krásný den. Nový pravidelný pořad Cesta ke hvězdám. Vždy první čtvrtek v měsíci. Začínáme nově v planetáriu a pak se přesunujeme na hvězdárnu. Máme i rekordní počet účastníků klubu malých hvězdářů. No a do třetice všeho dobrého bychom vás velmi rádi pozvali na letošní Noc vědců.
tentokrát bude tématem proměna. Honza Florián představí náš přístroj Tellurium v povídání nazvaném Když se den mění v noc. No a představíme vám i vize budoucnosti předních světových vědců z roku 1964. Jak si mysleli, že bude vypadat svět po dalších 60 letech? Chystáme pro vás i řadu dárků a navíc k tomu všemu i nařízen jednu připomínku dalšího velkého výročí. 14. října 1824, tedy přesně před 200 lety, dopadl kousek od hvězdárny meteorit Žebrák. No a my připravujeme zajímavou spolupráci, dokonce i s Národním muzeem. Víc už brzy. Těšíme se na vás na hvězdárně Žebrák a také v novém planetáriu na náměstí.